Do tradičního čištění požární nádrže před letní sezónou se ve středu 16. června zapojily 40 dětí spolu s jednotkou sboru dobrovolných hasičů. Požární nádrž, která slouží v obci v rámci požárního řádu obce, především jako zásobárna vody pro potřeby hasičů, se totiž na letní měsíce pravidelně proměňuje na koupaliště. O kvalitu vody se stará čistička v suterénu kulturního domu, funguje však jen během koupání. Po zbytek roku je voda bez údržby. Každý rok se tak v druhé půlce června setkávají nejen děti ze Slatiny a okolí, ale i jejich rodiče na vypouštění a čištění této stavby. Pomáhá jim vždy technika místní dobrovolné hasičské jednotky. V letošním roce byla nasazena jak cisternová automobilová stříkačka se zásobou vody, tak i dopravní automobil s vysokotlakým zařízením. Z obou automobilů byla využita motorová kalová čerpadla. Gumáčky, smetáčky, lopaty a tačky. To je základní výbava, kterou se mění obsah požární nádrže na koupaliště. Téměř vždy na hladký průběh činnosti dohlíží starosta obce a velitel hasičů, kteří ručí za správný průběh prací i fungující techniku. Pro děti i dospělé bylo v letošním roce připraveno po skončení náročné činnosti menší občerstvení. Nádrž bude v následujících dnech postupně pomalu napouštěna. Koupání může začít. No, 1, 2, 3, 6, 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